máme tady R25 od Rhafa v mapě Oáza. Tak, Rhaf se vydá do keříčku, kde se TDčka velmi často vyskytujou, protože tady můžou podpořit metka, co se fightějí v tom rohu za Cčkem. Ale za předpokladu, že ty metka na ně nezatlačí tolik, aby ty nepřátelský metka buď to projížděly středem těch dvou kopců, to tam jsou, anebo až do toho rohu. To jsou jediný dvě místa, kde Rhaf v podstatě může je klepat. Bohužel se právě stalo to, že ty metka tam najeli až moc a právě jim zamezili ten přístup do těch jediných dvou spotů, kde je Rhaf mohl klepat. Takže se hnedka rozhoduje, že tady pomůže těm hevinám, kde se uplatní jako mnohem víc než tady, kdyby čekal a mohl a nemusel by tam dávat damage, ale moc by tam toho nedal. Lepší je to DPMku uplatňovat z nějaký malý až střední vzdálenosti. Tak, tady má tygrovou čepičku, čeká, nakonec teda proměnil. Myslím si, že nebylo nutné čekat až zas tak dlouho. Nicméně i jeho 34 docela tady na ně tlačí, takže Rhaf se rozhodne tadyhle do leváka, do odkrytého boku, uplatnit svoje DPM, takže zapíná adrenalin a to jak to kouše, to je nějakých 2,7 vteřiny nabíjení takhle zblízka, to je prostě bestie. Úplně v klidu to tady rozpáře. Tygre ještě teda nevím proč nefokusoval, když už tak jenom Rhafa. Aby když už tak ať co nejvíc poškodí jeden tank, pak se to líp dodělává. IS-ko tadyhle odhalený bokem, taky se všímá spíš ty IS-5-ky. Takže Rhaf opět dodělává. To byl rychlej sled událostí, který jim tady vynese vítězství. Mezitím teda metka tam byly docela zdecimovaný, jak to tam napušovali. Ale nedali jim to zadarmo, Helsing má méně jak půlku HP, T95 E2 nevím kolik má HP, nevšiml jsem si, nějakou půlku, lehce taky pod půlku, takže Rhaf si ho tady vyhlíd a taky ho tady v klídku rozpáře, to jako bez větších problémů. I když tam byl jeden mis, tak to nic moc nezměnilo. Helsing tady ale na něj chvíli číhal. To mohlo docela Rhafa stát i život. Ale tady už jde jenom o to si dát kill, takže na závěr tady jednu parádičku ve vzduchu, kdyby ho ještě vypnul, tak by to bylo o to efektnější. Ale z toho M-ko 2500 damage, 3 killy, topový v tabulce. 24 výstřelů, to je